den, vítejte u mého stručného komentáře některých událostí posledních dní. Dnes s čtvrtým dílem předvolebního okénka. Poslanci projednají výroky prezidenta Zemana o odposleších. Zeman v rozhovoru pro Blesk zprávě prohlásil, že tajná služba BIS nechala sledovat jeho i jeho okolí. Poté, co si stěžoval u premiéra Babiše, mělo být sledování zastaveno. To ale podle prezidenta není pravda. Ty odposlechy pokračují. Toto obvinění je velice závažné a mělo by hlavně vyústit v konkrétní a velmi razantní kroky. Afghánská ekonomika kolabuje. Hodnota měny se propadá a hrozí hyperinflace. Podle Světové banky zhruba polovinu hrubého domácího produktu tvořila zahraniční pomoc. Dále v článku se dozvídáme, že kurz Afghánu vůči dolaru vystřelil z 80 na 86. Tak tomu Světová banka říká kolaps. Dobře si ta čísla zapamatujeme. Je to přesně 7,5%. No, já si myslím, že si Afgánci brzy opatří nové peníze tradičním způsobem. Prodejem drog a zbraní, které jim tam laskavě ty cizinci zanechali. Do České republiky přijel na třídenní návštěvu německý prezident Steinmeier. Přijel vlakem, ještě že právě skončila stávka německých strojvůdců. Má to být ukázka blízkosti a otevřenosti hranic. Ty hranice jsou otevřené, ale s jedním velkým ale. Musíte projít kontrolou a prokázat svoji nevinu ve věci covidu. Nemohu se přitom zbavit dojmu, že odezva v německých médiích byla téměř mizivá. České plány jsou katastrofa pro klima. Chovat se tak všichni, planeta schoří. Tímto vyzývám právníky, aby na autora tohoto výroku podali trestní oznámení pro šíření poplašné zprávy. Naše planeta neschoří a v minulosti přežila mnohem větší katastrofy, než je průmyslová revoluce. Na naší planetě jsou země, které se k životnímu prostředí chovají mnohem nezodpovědněji než Česká republika, ale ty nikdo nekritizuje. Česko musí přehodnotit své klimatické cíle, nejsou dost ambiciózní. A já se ptám, všimli se ti kritici, že Česko patří k zemím s nejvyšším podílem jaderné energetiky? Jsme zemí, kde to sluníčko zase tak moc nesvítí, vítr neduje pravidelně s dostatečnou silou, vodní zdroje jsou blízko svého limitu a jiné čisté zdroje nemáme. Jestli chcete katastrofu, tak bych doporučil, aby se Česká republika odstřihla od mezinárodní přenosové soustavy. Pak si budou moci kritici v klidu vychutnávat krásný blackout. Snad pro ně bude dost ambiciózní. Byl bych pro uznání protilátek po covidu, řekl premiér Babiš. Co ale neřekl, že nemůže, protože musí poslouchat své nadřízené globalisty. Takhle to svedl na nedostatek dat, což je nehorázná lež. Další plošné zavírání se nečeká. Na podzimní vlnu jsme připraveni. Jako bych něco podobného slyšel už loni. A nějak to bylo úplně jinak. Tak se nechme překvapit. Přes opakované zákazy se v Berlíně sešly tisíce lidí, aby protestovali proti koronaopatřením. Rodiče s dětmi, mladí i staří, vozíčkáři, jeptišky, ženy v muslimských šácích, lidé s vlajkami Izraele. Pravděpodobně budou označeni jako pravicoví extremisté. Policie doprovázela jednotlivé skupiny a podle vlastních slov z nich vytahovala hlavní mluvčí. Předběžně zadržela více než 50 osob. Došlo k několika útokům na zasahující policisty. Jeden byl zraněn. Demonstranti se pokusili připojit k pochodu lásky, čemuž policie zabránila pomocí zátarasů. Pochod lásky byl také předčasně ukončen z důvodu porušování koronaopatření. A teď předvolební okénko. K říjnovým volbám do poslanecké sněmovny se přihlásilo 22 uskupení. Máme 6 týdnů do voleb. Do minulého týdne jsem sdělil svůj názor na 13 uskupení. Zbývá jich teda 9. Dnes se podívám na další 3, a to ta, která se již objevují ve volebních průzkumech. Zelení. Zatímco v Německu si dělají ambice na postkancléře, u nás se propadají a postupně mizí i z průzkumu. CVVM jim přiznává 2%, Median 2,5%, STEM žádná celá 0,2% a Kantar je už vůbec neuvádí. Jejich hlavní heslo zní dejme zelenou ženám a následují.
Milujeme, když se řeší to podstatné. A to půjde lépe, pokud nastane konec pánského klubu v politice. Jestli toto není sexistická diskriminace. A pak tu máme opět strašení ohledně změn klimatu. Klimatická a ekologická krize nám odpočítává čas, kdy bude tento svět ještě k žití. To už je přímo šíření poplašné zprávy. Ano, je třeba chránit přírodu a zdravé životní prostředí. Ale to tvrdí beze zbytku všechny strany. Jenže to, co mají naši zelení v programu, jen dokazuje, co o nich už dávno prohlásil bývalý bavorský ministerský předseda Franz Josef Strauss. Zelení jsou jako meloun. Na povrchu zelení, uvnitř rudí. Měli bychom si pamatovat, kam nás 40 let rudé vlády dovedlo. Trikolóra svobodní soukromníci je nové uskupení, které se v průzkumech pohybuje zhruba na 2 až 3%. Jejich hlavním heslem je náprava škod způsobených vládou. Tomu následuje 8 programových bodů. Antibyrokratická revoluce. Stát má sloužit občanům, úsporný, ale efektivní stát. Trvale nízké daně a úsporný stát. Základem prosperity je svobodné podnikání založené na rovné konkurenci. Bezpečné místo pro svobodný život. Nové ideologie a izmy přinášejí rozvrat hodnot společnosti, hospodářství, života, vzdělání a vztahů. Trikolóra svobodní soukromníci budou hájit tradiční hodnoty, zejména rodinu a domov. Suverénní postavení v mezinárodním prostředí. Evropská unie přestala být společenstvím svobodných států. Bez souhlasu občanů se rodí superstát. Extrémně levicový, zelený a byrokratický, kde má Česká republika nesvéprávnou roli. Rozvoj venkova a zemědělství. Budoucnost je v rodinných farmách. Cílem trikolory svobodných soukromníků je chránit svobodné sedláky a farmáře před rozpínavostí zemědělských oligarchů. Nelegální migraci nepřejmeme za legální. Naše země migraci nezapříčinila a nesmí být její obětí. Trváme na ochraně našich tradic, zvyků i způsobů života. Hájíme absolutní svobodu slova a projevu. Pod pláštěm boje proti dezinformacím se omezuje svoboda slova a nastoluje nová cenzura. Nemocné léčit, ohrožené chránit a zdravé nechat žít. Je třeba chránit nejen zdraví, ale i existenci podnikatelů a pracovních míst. Děti jsou drtivě poznamenané omezujícími opatřeními vlády. Občané jsou schopni i bez nařízení zhora čelit opravdovým výzvám. Co dodat? S těmito názory se plně ztotožňuji. Přísaha je hnutí postavené kolem Roberta Šlachty. Podle průzkumu má volební potenciál 3 až 6,5%. Přichází s plánem na spravedlivé Česko. Z programu vybírám. Stát nesmí znovu zklamat. Miliardy šly z rozpočtu bez kontroly podivným firmám. Prošetříme to a potrestáme viníky. Zajistíme výrobu vakcíny a léčiv v České republice. Ochráníme děti a budeme bojovat proti rušení prezenční výuky. Provedeme audit krizového řízení a v případě selhání budeme trvat na vyvození osobní zodpovědnosti. Jeden metr na všechny. Zjednodušíme a tím zrychlíme trestní řízení. Zřídíme speciální soudce a podpoříme anonymní přidělování spisů soudcům. Nastavíme kreditový systém celoživotního vzdělávání soudců. Chceme profesní nezávislý orgán advokátní komory, který by se plně věnoval kontrolní činnosti. Odmítáme migrační kvóty. Po vzoru Německa vytvoříme agenturu, která by se starala o povolování zaměstnávání cizinců. Důraznými kontrolami nepřipustíme rozšiřování no-go zón. Školství musí nabídnout stejnou šanci na úspěch. Zavedeme garanci kvality školství v celém Česku. Zvýšíme investice do předškolního vzdělávání a základních škol. Chceme rozvoj učňovského školství. Zachováme dostupné a moderní zdravotnictví. Ne privatizaci páteřních nemocnic. Větší propojenost ambulantní a lůžkové péče. Elektronizace zdravotnictví a telemedicíny. Důsledná kontrola kvality péče.
včasná pomoc skutečně potřebným. Ne zvyšování věku odchodu do důchodu. Dorovnání důchodů žen a osob dlouhodobě pečujících o své blízké. Podpoříme péči v domácím prostředí. Zavedeme teritorialitu exekucí fyzických osob. Revize a silnější kontrola sociálních dávek. Zapojení postižených lidí do rozhodovacích procesů. Zajištění potřebné péče doma i s odpornou podporou. Vyšší daňové bonusy rodinám s dětmi. Obce musí stavět restartovací byty, stát nájemní bydlení jako šanci pro ty, kdo nedosáhnou na hypotéku. Pracovitost se musí vyplatit. Žádné zvyšování daní minimálně do konce roku 2022. Snížíme náklady státní administrativy, zvýšíme limit pro paušální daň osob samostatně výdělečně činných na 2 miliony, nepodpoříme přijetí eura. Zdanění příjmů podle země původu tržeb. Férové zdanění nadnárodních systémů. Inventura vládních výdajů a zvýšení příjmů díky odhalování podvodů. Přátelský a férový stát. Systematická digitalizace. Zavedeme jednotný registr dotací a veřejných zakázek. Jeden státní e-shop pro veřejnou správu. Zrušíme nesmyslné zákony a duplicitní byrokracie. Rozšíříme pravomoci kontroly Národního kontrolního úřadu. Prosadíme zákon o lobbingu. Zavedeme povinné přenosy jednání výborů sněmovny a elektronické hlasování. Všechna síťová odvětví podrobíme dohledu jednoho regulátora. Ano, jaderné energetice a energetické soběstačnosti. Prosadíme zákon o hmotné zodpovědnosti politiků. Požadujeme audit existujících smluv. Lepší infrastruktura pro lepší život. Urychlení výstavby strategických staveb. Napojení na evropské sítě. Vytvoříme státní investorskou společnost. Převedení databází občanů a vozidel pod stát. Hrdý domov a náš národní zájem. Důsledná ochrana pitné vody, kvalitní půdy a nerostných zdrojů. Zvýšíme podporu domácím výrobcům, aby se srovnali dotace mezi starými a novými zeměmi EU. Ano, Evropské unie, ale s reformou. Bezpečnost společně s NATO. Musíme ale sebevědomě hájit své zájmy a svou suverenitu. S mnoha body tohoto programu musím souhlasit. Z některých na mě ale bezostyšně kouká větší centralizace či dokonce fízlování. Nechci policejní stát. Nesmíme totiž zapomínat, kým Robert Šlachta byl, anebo jim možná uvnitř stále je. Je to člověk, který umí mluvit a přesvědčovat, ale já z něj mám pocit, že bych se ho měl bát. Tím nechci nikoho ovlivňovat.